70 lajků, aspoň tam chci vidět, jo? Aspoň 70 lajků. 70 lajků, Já jsem prostě. si volejk nikdy neříkal, A budete cvičit v močky. Nápad Michaela. Včera jsem byl na katu, takže jsem mu povedl, jsem jako spoko, dal mi takovou pastu do vlasů. A tady to je ta pasta od Michaela. Vůbec nevím, co to je, prostě přečtěte si to. Ale fakt funguje to, protože mám bujnou kštici. Takže, aby jsme se dostali k tématu. Takže dneska z intru vstávačka v 5:57 jako od pondělí do pátku, kdy jsem na intru. Po každý předtím, než sednu ke kompu, tak udělám 50 kliků a 50 takovejch. Chápu vás, jezdíte do školy, takže prostě na to ráno nemáte tolik času, ale já to, jak jsem na intru, tak to stíhám. A když tak trochu si přistaňte, hele, pokud spíte o půl hodiny díl, tak vlastně ono to vesměs nic neudělá. Většinou těch 45 minut, který mám, jsou pro mě nejvíc efektivní část mého dne. A většinou to využívám naplno, takže buď stříhám video, dělám trading, analýzu, prostě co je pro mě podstatný. Takže zrovna tady ten týden jsem třeba stříhal můj unboxing mýho nového mobilu, na který právě točím. Potom v 7:10 až všechno dodělám, tak jdeme na snídani. Tam pokecáme, nebo prostě jsme sticha, sedneme si a dáme si snídani. Já teda moc jako nesnídám, alež vůbec. Nějak se nasnídáme, potom si vyčistíme zuby a jdeme normálně do školy. Cesta do školy je většinou taková pohodička, pokecáme a tak. Jdeme většinou my dva s Alešem, nebo ještě jde ty na spol. A jdeme do školy. Většinou přijdeme od těch 2-5 minut později, jste tak jako normálka, znáte to, průmka. Ale je to ideální. Já miluji na té škole, že ta škola dokáže být flexibilní, ani nechce, že prostě když přijdete pozdě, tak to není tak hrozný jako na Gimplu nebo na obchodce, kde to strašně hřeší. Ale můžete mi napsat, možná je to jinak už. Ale prostě máte to víc individuální prostě i na tu dopravu a tak, prostě kdo jezdí pozdě třeba z Prahy, tak ty busy prostě mají zpoždění, co na to, je to tak. Prostě ta škola je hodně, jak to říct, učíme se věci, které potřebujeme k životu a přitom tam máme čas prostě pro svoje vlastní aktivity, které můžeme dělat, nebo si pokecat, trochu se víc socializovat, nejenom prostě se učit. A to je strašně podstatný. Chcete chodit do školy, která vás prostě baví a naplňuje a ne zní jako zdrha. Ale většina lidí se stejně těší domů, kde prostě dělá to stejně jako ve škole, jde scrollovat ve škole a potom se těší domů a doma scrolluje a dělá taky hovno, takže no a potom buď jdu do Alberta, nebo jdu do fitka hned po škole, kde strávím většinu času, většinou do 6, pokud pracuju, tak do 8:30, do 9, kde pracuju a já si u té práce počiluju, dám si takový jako odpočinek, prostě takový restart hlavy, prostě nic neděláte, jenom můžete přemýšlet nebo s někým kecáte. A potom pokud jdu do fitka, tak ty tréninky a tak jsou prostě mnohem lepší, prostě střídáte, buď chodíte pracovat, tam procvičíte prostě spíš zápěstí a takhle taháte prostě ty petky, ty krabice, tam prostě cvičíte ten bicák a takhle spíš na sílu a potom ve fitku to můžete další den zničit, takže je to takový kombinování. Potom je večeře na intru, skočíme na véču, to je většinou v 6 hodin a potom do 7 hodin se nějak dostaneme na intr a potom ten čas, to je potom další časový blok, který mám, který se snažím využívat nějak efektivně. Pokud jdu jenom do fitka, tak ten čas využívám třeba taky na stříhání, nebo teď jsem to využíval na dělání scénáře pro další video. Točím videa, ty většinou točím o víkendech, protože pro mě je to prostě lepší a ještě nemám takovou tu sociální extrovertnost, že prostě si vezmete ten mobil, jdete po ulici a dokážete točit. Teď jsme byli ve fitku natáčet jedno video a už mi to tolik nevadilo, ale lidi prostě nemají rádi být na kameře nebo být vidět, takže to není taky úplně ideální. Potom od těch 7 do 9 hodin je takový to časový okno, kdy mám čas něco prostě podniknout, něco dělat, nějak se zdokonalovat, buď ohledně tradingu, co dělám často, ale to většinou dělám od těch 15:30 do 6 hodin, buď že jsem v práci a traduju z práce a od rána mám připravenou analýzu, co bych chtěl vidět.
ale znáte to, trading není úplně, je to spíš jako hraní s penězma, který můžete ztratit. A první můj setup, RSIko velmi doporučuji, pokud chcete začít s tradingem, tak RSIko já často používám, protože je to prostě graf, kde pokud to máte na 60%, tak ten trh je nadkoupený a pokud pod 30, tak je podkoupený. Není to hlavní indikátor, ale hlavně koukám se na to. A hlavně vám to hezky ukazuje bias. Takže první vstup byl tady, někde na 275, protože výběr iBossu a krásná zóna, takový jednoduchý věci, prostě potvrzení trendu, abyste to viděli. A já jsem vstupoval po tomhletom pullbacku, tady vlastně jsme šli nahoru, další pullback a tady jsem vybral take profit. Takže krásný trade, jsem spokojený a k tomu samozřejmě potřebuji se učit tu angličtinu, aby jsem něco zvládl a uměl. Řeknu vám, dělal bych asi jiné věci, ale potřebuji angličtinu. Ale nějak si s tím prostě hraju jako na místě, že mám nějaký kapitál a podle mě je to podstatný se hrát s těma penězma, ale investování je v mnoha věcech mnohem lepší. Chci dokumentovat svůj život a chci, aby to prostě vás bavilo a přitom, aby jsem se já na to chtěl podívat, jako kdyby to bylo prostě třeba Marleyho video, aby to mělo i nějakou hodnotu, protože na nějaký jedno video, který mám jako leveling up ve fitku, na to video vůbec nejsem pyšný, protože jsem neměl žádný scénář, žádný plán, který jsem chtěl natočit. Aby jsem se dostal zpátky k videu, jak vypadá můj den. Potom pokračuje, že od 9 do 10 hodin je jako sprcha, tady ty věci, hygiena a většinou už tak jako chillu. Většinou tak půl hodiny před spánkem už se snažím nepracovat, protože potom mám lepší spánek. No a po 10, v 10, v půl 11 prostě chodíme spát. Potom taková jako zajímavost, takový moje jakoby rutiny, píšu si diář už asi 4-5 let. Vždycky si zapisuju, jako jak jsem se měl, co jsem zažil, teď jsem dostal ten polský diář, na to odkazuju na video, co jsem dostal k Vánocům. A mě to strašně jako pomáhá tam psát své myšlenky, nápady, co prostě chci, protože moje hlava prostě funguje na 1,000,000% a potřebuji ty myšlenky nějak filtrovat a přestat overthinkovat a zamyslet se vždycky nad tím. Mám spousta nápadů, co dělat, prostě jsem workoholik a strašně mě ta práce pomáhá, abych prostě se psychicky nezrujnoval. A hlavně mě to baví, prostě nechci scrollovat nebo tady to, ani mě scrollování upřímně nebaví, prostě mám z toho jako, když vy se nechcete učit, tak já to mám stejný se scrollováním, já začnu scrollovat a už se cítím jako úplný hovno a to nechci, takže začnu dělat něco produktivního. No a potom většinou chodím normálně jako klasicky spát, že jo, znáte to, a potom je další den a víkendy o tom zase příště. Takže díky, že jste si koukali na ten takový krátký daily vlog, jak vypadá můj normální den. Ne, počkejte, takhle se neloučím. Musím se loučit nějak originálně. A já se s váma s tady tou proteinovou tyčinkou z Kauflandu za 20 Kč loučím. Zdar.